Takže čus lidi, já vás zdravím u nového videa a dneska je to prank na Filipa, co mi udělal včera. A je to ten prank s tou chili, jak mi dal do toho energiáku, takže já jsem se mu pomstil. Koupil jsem Nescafé a tady jsem koupil pepř a tomu do toho nasypeme. A Filip má přijít asi za 10 minut, takže máme dost času na to, aby se to tam pěkně takhle nasypali. Dáme mu tam to malinko, aby to tolik zase nepálilo. Zamáčknem. Ať to tam vypadá. Podívejte, vypadá to úplně odporně. Klenc. A Filip by měl už za chviličku dorazit. Takže doufám, že nám tato pomsta hodně vyjde. A kdyby ne, tak vyjde když tak nějaká příště. Ale určitě se podívejte na to video, kde mi dával to chili do toho energiáku, protože jsem se málem potom zblil. Takže poslední várka. Tak. Já se jdu kouknout, jestli Filip už jde. Takhle očistím. Aby tam nebyl vidět ten. Dám mu do tohoto brčko. Takhle. Sem podívejte, jak to vypadá. Tak. A já se jdu podívat, kde je. Takže já si už půjdu, takže už si jde být potichu. Má přijet na kole. A Filip už jede, tak pojďte. Takže Filip už jde a já mu dám toto pití, já schovám tady to. Takhle schovám tady takhle. A uvidíme, jestli se tady toho napije. Takže už jede. Takže každou chvíli tady bude. Ty vole, kde je? Čau, hele. Hele, čum, mají nový Nescafé. Už je starý. Tak starý, no. Máš žízeň, ne? No. Ho ochutnej. Bůh ví, co do toho dal, ne? Nic si do toho nedal, kámo. Mě se bahneš, ty vole. Nic to není, hele. A co je tohle? Prach. Tak je stoletý, ne? To je prach, ty vole, jenom. To měl na skladu. Je normální. Normální.
Ty vole, co v tom je? Nic. Chuj. Nic. Nic nepít, ty vole, tam nic není. Tam nic není. Počkej, tak já ten prach vyslávný ochutnám. No, Ty debil, to je pepř. není, to je prach. Kurva, pálí mi to jazyk. Kámo, to byl prank za tu chili.